Velké finále. Dráha jakoby vhodila rukavici. Cyklisté výzvu bez váhání přijali. Působivá disciplína nestrácí nic ze svého lesku na milimetr přesných manévrů a špičkové jezdecké techniky. Šlo se na dřeň fanouškovských citů. Tradiční vrchol Grand Prix Prostějov, memoriálu Otmara Malečka, završil hat-trick Alexe Butaconyho. Vybírá po třetí v historii memoriálu Otmara Malečka za Holzenice.